Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady míchám kartičky a podíváme se na to, co vám vinšují do toho června. Tak co tam máte připravený za chyták? To by mě tady zajímalo. Mrkneme na to. No, máte tady poměrně dost karet, velký arkány, kolo štěstí, zamilovaný, veselce, věž, slunce, hvězda, což jsou v určitém slova smyslu i docela dost velké změny. Je tady cítit nějaké rozhodnutí, které konáte. Rozhodnutí, které se týká odpoutání, chcete se od něčeho odpoutat, chcete opustit nějaké místo, což by mělo posílit vlastně vaši sílu, vaši mužskou stránku, vaši rozhodnost, vaši schopnost postavit se věcem čelem. Je tady ale nějaká smlouva, závazek, něco, co mě váže k tomu místu. A mně přijde, že to, že si dělám nějaké naděje, to je v pořádku. A to, že cítím, že bych chtěl změnit směr, to je v pořádku, ale musím se držet odpovědnosti, kterou mám v té dané situaci, k té dané věci, a protože za jiných okolností to pro mě bude znamenat úplný konec. A taky mám počítat s tím, že když se rozhodnu, že to může znamenat úplný konec nějakých mých ideí, že to nutně nemusí znamenat, že se mi povede. A pokud se mi nepovede tedy po tom mém rozhodnutí, tak já za to musím přijmout odpovědnost. Nemůžu to na někoho potom svalit. Takže je tady vidět, že tu je touha uniknout z odpovědnosti za nějaké své rozhodnutí. Pojďme se ale podívat na to, jak to doplní karty symbolonu. Já se tady budu chvilinku míchat, čím nám to ten symbolon doplní. Aha. Je tu nějaký princip neslučitelnosti, tak si to pojďme přečíst. Podstatou tvého problému je neschopnost pochopit principiální neslučitelnost a rozdíl mezi ženou a mužem. Děláš si naděje, že s trochou dobré vůle nemůže být problém následovat svého partnera, nebo aby partner následoval tebe na jeho či tvé cestě. Přitom však zanedbáváš svoji druhou stránku, kterou si teď nucen za svými zády, tak jako stojí k sobě zády dvojice na kartě, znovu zapojit do hry, co však s oblibou interpretuješ jako napadnutí ze zadu. Jako muž nechápeš ženu v sobě, jako žena nerozumíš muži v sobě. Pro změnu se zkus alespoň na chvíli podívat na věc z pohledu toho druhého. Na své cestě musíš teď projít etapou, na které je nevyhnutelné věnovat o hodně víc pozornosti než dosud jisté své zanedbávané části. Zda ženské nebo mužské, to víš nejlépe ty sám. Musíš citlivě korigovat svoji jednostrannost. Jako muž
Akceptuj ženskost a přihlížej k jejím požadavkům. Nebo naopak, jako žena, přijmi mužskou stránku a nezapomínej na její nároky. Na konci tvé cesty stojí proti sobě obě protichůdné stránky v rovnováze, jsou rovnoprávné a stejně důležité. Neodstranilo to přirozeně jejich neslučitelnost, ale ty už chápeš, že existují oba aspekty. Vážíš si jich stejně a přikládáš jim rovnocennou hodnotu. Začínáš znovu tušit, co je to ráj, a ve chvílích vzájemného střetnutí a poznání, na začátku a na konci dne, se ti o trochu víc rozbuší srdce. No a mně se chce říct, že tady může být teď v tuhle chvíli vlastně nastolený nějaký konflikt mezi partnery ku příkladu a mě to může nutit odejít ze vztahu ku příkladu. Ale my už teď víme, že je to chyta, že je potřeba trošičku korigovat svoji jednostrannost a víc se dívat na věci z pohledu druhého člověka. Proto tady ta karta toho závazku, možná to je ta odpovědnost, která mě ještě drží v tom místě. A pokud se tady rozhodnu odejít, musím počítat s tím, že se to v nějaké podobě znovu vrátí. A je jedno, jestli v dalším vztahu, anebo čistě ve vztahu k sobě samému, kdy budu muset akceptovat nějaké své konce. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.